Ahoj všem. Ahoj kamarádi, ahoj známí, ahoj neznámí, ahoj všem. Rozhodl jsem se dělat nedělní meditace. Co znamená nedělní meditace? Proč vlastně mám meditovat? Co nám to přináší? To vám všechno vysvětlím na té meditaci. Ale rozhodně to přináší do našeho života lásku, krásu a porozumění. Uklidňuje to náš život a vyvažujeme se s vesmírem a s celou planetou. Potom při té meditaci vám vždycky chci něco říct. Na první meditaci mám připravené slovo, myšlenka. Co je první? První je myšlenka. Všechno vzniká od myšlenky. Popíšu vám, jak naše myšlenky mění celý život náš. Jak je všechno jen o naší myšlence a co s tím dělat. A na závěr si dáme yoga nidru. Já jsem k yoga nidře přišel ještě dříve, než kdy měl ke mně přijít. Přišel jsem, dělal jsem dlouhá léta a moc mi pomohla. Moc mi pomohlo po fyzickém těle, po psychice. Při yoga nidře ležíme a uvolňujeme celé tělo. Soustředíme se na sebe a jenom na uvolnění. Mě po yoga nidře přestali bolet záda, uvolnil jsem celé napětí ve svém těle. A bylo mi to moc krásné. A teď bych to rád předal vám. Těším se na vás. Mějte se moc krásně. A každou neděli od 7 hodin v krásném Budýs prostředí na Čelebné se na vás budu těšit. Děkuji. Oh.